Ražina. Ražina jako Argentiere. A trapujeme kurt dnes. Pak se uvidí. Jak ti to šlape? Už tam budeme, tamhle je vrchol náš, doufám, že to je vrchol. Poslední metry kurtů. Je to teda žrádlo. Kompromitující materiál. Bezděláci. Pokutu, jak ty na blanku. Bezděláci vouta. Tak na co balíme teď? Balíme na východní stěnu Takilu. Cestou Gabarro Albione. Uvár. Vidíme, jak to dopadne. Ti to líbí, Teresko? Super. Zabava.
kosový. Málo ledu v poslední dílce. A stane to vybušil jak nic. Jsme slanili na Barovu. Reza je spokojená. Tady ještě nahoru někdy. To si něco. Taky letím. Teprve teďka skončila dnešní akce, jak se nám to natáhlo. Zakončenou psíkem. Ale přežili jsme to. Psíkem z benzínky z boru.